Izomandias vydává banger s polským raperem, Billie Eilish masturbuje, aby se vyhla stresu a Kellyn se Steinem rozbili Roxy. Vítám vás, po dlouhé době jsem tu zase já. A vlastně i já, a to je poprvé, co jsme tady spolu, tak na to určitě koukejte a hlavně až do konce, protože pro vás máme připravenou super soutěž. Izomandias dokazuje, že je celosvětovým interpretem. Vystupuje po boku jednoho z nejznámějších polských raperů, který je stejně jako Izo lídrem nové vlny. V zahraničním videoklipu nechybí přesně to, co i u nás, drahé designerské oblečení i krásné ženy. Já ještě od restaurací do restaurací, jak Anthony Bourdain. Yeah. Billie Eilish v nejnovějším rozhovoru prozradila svůj recept na stres. Když se jí německý reportér zeptal, jakým způsobem se dokáže nejlépe uvolnit, nechtěla nejdřív odpovědět, ale nakonec z ní vypadlo, že několikrát denně masturbuje. Tenhle recept teď radí i dalším ženám a chce, aby se o masturbaci víc mluvilo. Otevřeně se taky vyjadřuje ke své depresi a úzkostem a nebojí se přiznat, že jí pomohla terapie. Už jste slyšeli o kultu Krishnaventa? Jejich vůdce miloval hazard a znásilňoval ženy. Dokázal zmanipulovat své členy, takže odevzdali své jmění a zhruba 100 členů žilo ze společného majetku všech následovníků. Jejich vůdce si ale užíval s jejich manželkami a sám pravidla odmítal dodržovat. Po bombovém atentátu na jeho osobu zůstaly pouze kusy lidských těl. Další z článků, které si můžeš přečíst díky Refresher Plus, je rozhovor s provozním brněnské kavárny, v níž pracují lidé s duševním onemocněním. Ke svým zaměstnancům přistupuje stejně jako ke zdravým lidem a rozhodně nechce, aby na kávu chodili lidé z lítosti. Oba články najdeš v popisu videa. Bizarní, ale vlastně celkem i ponižující zážitek zažili studenti jedné indické školy, který během zkoušky museli mít na hlavách krabice. Žáci tak mohli vidět pouze do svých testů a nemohli tak nahlížet do písemek svých spolužáků. Potom, co se ministerstvo školství o téhle formě zamezování podvádění dozvědělo, dostala škola výrazný napomenutí. V případě, že by se podobná věc opakovala, mohla by přijít o licenci. I když to prej studentům nevadilo a s nápadem souhlasili, dostalo se jim omluvy. Jestli i ty jezdíš na houby vlakem, tak tě určitě potěší tahle zpráva. Cestující ve vlaku Českých drah našli trs hub. Po kolejích se stále prohání staré vlakové soupravy, které ne každému musí být zrovna po chuti. Pod fotografií na Facebooku zareagovala i sama společnost s tím, že chtěli připravenou nabídku v jídelním voze utajit až do poslední chvíle. Dále ale již ve vší vážnosti dodává, že jde o starý vůz, který bude v blízké době vyřazen. Jestli i ty sníš o gamingové kariéře, tak tě určitě bude zajímat, že v turnaji V4 Future Sports Festival 2019 vyhrál vítězný tým z Norska 4 miliony korun. Ve finále v Budapešti porazili polský tým, ale ani ten neodešel s prázdnou. I tohle můžeš použít jako argument, až tě bude máma vyhánět od počítače. Více se o výsledcích dozvíš v článku popisu videa. Navštívili jsme letošní design blog, který je největší přehlídkou designu a módy ve střední Evropě. Letošní ročník byl na téma budoucnost a jak všichni moc dobře víme, budoucnost je hlavně o udržitelnosti a o trendech. Zjišťovali jsme, jestli udržitelnost je hlavně marketing a co by si návštěvníci vybrali za outfit, když by ho měli nosit každý den. Tak by to byl pracovní overall a na tom Burberry kabát. Kombinézu. Kožená bunda a černý kalhoty. Před pár dny jsme byli v pražském klubu Roxy, kde se konala obrovská zastávka Mycroft Tour a my tam natáčeli v rámci Refresher Backstage. Dozvíš se, jestli faninky Kellyna a Steina chtějí ukázat prsa, nebo taky, jak se kluci připravují na show. Co bys nám řekl o dnešní backstage? Chaos trochu, hodně lidí, málo místa, vedro, nervozita. Tak zkaž něco nějakým nezadaným hezkým holčinám. Dokážu jakoby třeba stáhnout jako film z torrentu, dokážu kreknout jakoukoliv hru, ale třeba pračka a tady ty věci, nebo trouba, tak tomu vůbec nerozumím. Jako jo. Ještě nás nevypínej, protože teď tady je ta soutěž. Přesně tak, dojdi do neděle do 27.10. do John Reeda, do fitka na Kelově náměstí a můžeš dostat členství na rok za 420 korun. Každopádně předtím, než tam poběžíš, tak nám samozřejmě dej odběr, dej nám like a do komentáře nám napiš, jestli spíš fandíš Kellynovi anebo Steinovi. Přesně, čauko.